Tento pořad vznikl za podpory dobrovolných příspěvků našich diváků. I vy se k nim můžete přidat. Více informací najdete na podpora.etiq.cz. Za jakoukoliv vaši pomoc děkujeme. Dnešní seminář je na téma hrozba globálních paktů o uprchlících a o migraci a jako primární téma je zvolen globální pakt o migraci nebo globální pakt o bezpečné, řízené a pravidelné migraci, i když sám o sobě tento dokument v podstatě není komplexní. Pokud se bavíme o tomto dokumentu, musíme se bavit i o dokumentech, které s ním přímo souvisí, a o dokumentech, které na něj přímo navazují. V roce 2015, když přišla velká migrační vlna do Evropy, tak se na úrovni mezinárodních organizací začalo hovořit o tom, jakým způsobem řešit takovéto migrační problémy. A to je právě důvod, proč my se musíme vrátit do roku 2015, v podstatě na začátek těch procesů, které vedly později tedy k vytvoření globálního paktu o migraci. Tak, globální pakty máme dva. Máme tedy globální pakt o bezpečné, řízené a pravidelné migraci. Ten hovoří o postupech vůči migrantům a potom máme druhý globální pakt a to je globální pakt o uprchlících, který zase hovoří o postupech vůči uprchlíkům. V roce 2015 se na půdě OSN dohodly členské státy na vypracování a posléze tedy přijetí Agendy 2030 pro udržitelný rozvoj. Dále se o rok později se vypracoval návrh nařízení Evropského parlamentu a Rady, kterým se stanoví kritéria a postupy pro určení členského státu příslušného k posuzování žádosti o mezinárodní ochranu podané státním příslušníkem třetí země nebo osobou bez státní příslušnosti v některé z členských států a my ho známe pod pojmem Dublin IV. V té samé době, kdy byl zpracováván nebo předložen návrh Dublin IV, tak zároveň s ním tedy byla přijata jednomyslně tehdy 19. září v roce 2016 takzvaná New Yorkská deklarace o migrantech a uprchlících. Dále s globálními pakty úzce souvisí usnesení Evropského parlamentu o pokroku v iniciativě globálních paktů OSN a o bezpečné, řízené a legální migraci a o uprchlících. A toto usnesení bylo většinově přijato Evropským parlamentem 18. dubna tohoto roku. Dále tedy potom máme globální pakt o uprchlících, který za Českou republiku podepsal v New Yorku pan ministr Hamáček a globální pakt o bezpečné, řízené a pravidelné migraci, který tedy se má podepisovat v Maroku a to 10. a 11. prosince tohoto roku. Začneme agendou pro udržitelný rozvoj. Agenda pro udržitelný rozvoj obsahuje 17 bodů a to v rámci tedy cílů, kterých má být globálně dosaženo do roku 2030. Je to ukončení chudoby, ukončení hladu, je to zdraví a kvalita život, kvalitní vzdělání a tak dále. Ty
těchto 17 bodů samozřejmě říká, čeho má být do toho roku 2030 dosaženo, ale už nehovoří o tom, jakými postupy. Nicméně tento dokument, tato agenda 2030 je důležitá v tom smyslu, že globální pakty, oba dva, se samozřejmě na ní odkazují a je ještě důležité tedy zmínit, že tato agenda je rozdělená na dvě části, a to na vnitrostátní část, to znamená, že ty státy, které tu agendu pro udržitelný rozvoj přijaly, tak vlastně vytvářejí nebo přijímají postupy v rámci svého vlastního státu, a ta druhá část je právě na mezinárodní úrovni. Tak, teď si tedy povíme něco blíže k těm předchozím dokumentům, které jsem zmiňoval, a potom si rozebereme ty následné body detailní, které obsahuje globální pakt o migraci. Začneme tedy New Yorkskou deklarací o migrantech a uprchlících. To je první dokument, který vlastně hovoří o postupech, jakým způsobem přistupovat k uprchlíkům a k migrantům. A tato New Yorkská deklarace je důležitá v tom, že se členské státy OSN dohodly na jednání o přijetí globální dohody o bezpečné, řádné a pravidelné migraci v roce 2018, tedy že se dohodli na zpracování a přijetí právě zmiňovaného globálního paktu o migraci. V New Yorkské deklaraci o migrantech a uprchlících tedy signatářské státy uznávají bezpečnou a řádnou a pravidelnou migraci jako přínos, uznávají podporu rozsáhlých pohybů uprchlíků a migrantů, dále podporují Mezinárodní agenturu pro migraci a převod pravomocí na mezinárodní organizace. Zkrátka pro tu Mezinárodní agenturu pro migraci je IOM, a tato mezinárodní organizace byla tedy zřízena Evropskou unií a poté se sloučila s UNHCR. Takže to jenom tedy pro vysvětlení. Dále signatářské státy v té New Yorkské deklaraci uznaly úvahy o usnadnění slučování rodin, to už jsou přímo ty postupy, uznali stejný přístup k uprchlíkům a migrantům na základě lidských práv. Dále zvažují revizi národní migrační politiky, slíbili podporu lidem, kteří se účastní, a pozor, kteří se budou účastnit velkých pohybů. Tenhle sem bod souvisí právě s tou podporou rozsáhlých pohybů uprchlíků a migrantů. Dále vyzvali neziskový sektor ke spolupráci a podpoře, protože samozřejmě neziskové organizace hrají v otázce migrace a migrační politiky velice významnou roli. K tomu se taky potom ještě dostaneme. Dále deklarovali řádnou, bezpečnou a pravidelnou a odpovědnou migraci a mobilitu lidí. To už se dostáváme právě k tomu globálnímu paktu o migraci, a přijali doporučení stanovit programy pro znovu usídlení. Tato doporučení samozřejmě ty členské státy, jak OSN, tak Evropské unie, přijali, a spousta států už ty přesidlovací programy měla zpracovány a nebo je přímo prováděla už před podpisem té New Yorkské deklarace. Nicméně tady na, řekněme, půdě OSN jsou programy pro znovu usídlení nebo znovu usidlování nebo přesidlování na, řekněme,
dobrovolné bázi, kdežto Evropský parlament ten se snaží, nebo Evropská unie ta jako celek se snaží vlastně všechny, pro všechny členské státy tyto programy udělat jako závazné. Taky se k tomu potom dostaneme později. Samozřejmě zde nechybí kvóty na přerozdělování uprchlíků a migrantů. Najdeme to v těch dokumentech, a to jak v New Yorkské deklaraci, tak v globálním paktu o uprchlících a globálním paktu o migraci pod pojmem sdílení zodpovědnosti, solidární sdílení zátěže a tak dále. A jak jsem říkal, tak nejzásadnější je ta New Yorkská deklarace právě v tom bodě, že se tam členské státy OSN dohodly na zpracování a přijetí toho globálního paktu o migraci. Pokud hovoříme o New Yorkské deklaraci, tak jak jsem na začátku zmiňoval, zhruba v tom stejném čase, v tom roce 2016, nebo v té polovině roku 2016, vydala Evropská komise návrh nařízení, kterým se tedy stanovují kritéria a postupy pro určení členského státu příslušného k posuzování žádosti o mezinárodní ochranu a tak dále, Dublin 4. Dublin 4 ten tedy nakonec nebyl přijat a v podstatě se bude pravděpodobně až příští rok projednávat jeho nová verze. Nicméně zde je nutné vyzvihnout dva důležité body, a to jsou povinné kvóty na přerozdělování migrantů a uprchlíků a pokuty pro státy, které odmítnou na tomto principu na svá území, teda migranty a uprchlíky, samozřejmě přijímat. Díky těmto dvou bodům v podstatě, protože vůči nim byl velký odpor, tak ten Dublin 4 spadl pod stůl. Nicméně Dublin 4 v mnoha bodech se shoduje právě s body uvedenými v globálních paktech, a k tomu se dostaneme tedy také později. Tak, než se začneme bavit o těch jednotlivých bodech obsažených v těch globálních paktech, tak si nejprve něco řekneme o globálním paktu o uprchlících, který, jak jsem říkal, byl tedy přijat 25. září v New Yorku, a tento za Českou republiku ho tedy podepsal ministr Hamáček. Globální pakt o uprchlících má, řekněme, jednu nebo má zásadní význam, a to v tom, že hovoří tedy o uprchlících, ale on nehovoří o uprchlících jenom o skupině lidí uznaných jako uprchlíky na základě ženevských konvencí, tedy osob, které prchají z důvodu válečného konfliktu nebo politického pronásledování, ale globální pakt o uprchlících už v podstatě uznává uprchlíky, nebo i uprchlíky, i jako uprchlíky osoby, které opouštějí své domovy z jiných důvodů, a to hlavně takzvané humanitární uprchlíky, pro které zatím neexistují žádné legislativní postupy, jak k nim přistupovat. Pokud se chceme podívat, jak k tomu OSN došlo, tak ono stačí se vrátit, jak jsem říkal, zpět k New Yorkské deklaraci, kde se v bodě 66 píše, že znovu potvrzujeme, že mezinárodní uprchlické právo, mezinárodní právo v oblasti lidských práv a mezinárodní humanitární právo stanoví právní rámec pro posílení ochrany uprchlíků. Jak vidíte, už tady máte mezinárodní humanitární právo,
a právo v oblasti lidských práv. Samozřejmě preambule potom hovoří i o těch skupinách osob, které prchají nebo opouštějí své domovy, tedy z důvodu hladu, chudoby, nedostatku pracovních příležitostí, dopadu klimatických změn a tak dále. A samozřejmě tito lidé jsou tedy už v tom globálním paktu o uprchlících zahrnuti jako uprchlíci, což je samozřejmě obrovská změna, protože ten okruh těch žadatelů o azyl se mnohonásobně krát zvyšuje. Tak a podíváme-li se tedy podrobněji na ty body globálních paktů, tak začneme tedy bodem číslo 1 migrační politikou založenou na lidských právech. Členské státy se tedy v paktech zavazují na základě lidských práv ke stejnému přístupu jak k uprchlíkům, tak k migrantům. Na základě těch lidských práv to znamená, to v podstatě znamená to, že se tam sjednocuje spousta, řekněme, postupů, jakým způsobem k těm migrantům a uprchlíkům přistupovat, a už se tam nesmí dělat tak rozdílné, nebo tak, řekněme, rozdíly. Když to uvedu na příkladu, tak pokud migrant nelegálně překročil hranice, tak ho policisté mohli samozřejmě zadržet a nějakým způsobem dát třeba do zajišťovací vazby. Na základě těch lidských práv toto už nebude možné. Bude se k ním muset přistupovat, nebo bude na ně muset být pohlíženo stejně tak, jako na osoby, u kterých je evidentní a jasné, že prchají právě před nebezpečím zmiňovaných tedy podle těch ženevských konvencí. Dalším věcí je, že zodpovědnost za životy a blahobyt migrantů přechází na členské státy. Toto je zásadní bod, protože samozřejmě oba dva ty pakty plus New Yorkská deklarace hovoří o tom, že my jako vyspělý svět máme povinnost přebírat právě zodpovědnost za životy a blahobyt všech migrujících lidí. A v podstatě my jsme podle toho, co je tedy uvedeno v těch globálních paktech, tak my jsme v podstatě zodpovědní za jejich situaci, takže automaticky na tomto základě jsme povinni přijmout i zodpovědnost za ty migranty a uprchlíky jako takové, respektive hlavně tady jde o ty migranty. A globální pakty nerozlišují mezi legálními a ilegálními migranty, čímž ilegální migraci legalizují. Oni v podstatě legalizují všechny ty tři body, které jsem vyjmenoval. Plus ta legalizace ještě spočívá v tom, že například globální pakt hovoří o tom, že by se neměly kriminalizovat, řekněme, přeshraniční přechody. To znamená, že pokud někdo přejde hranice, tak by to nemělo být kriminalizováno nebo považováno například za trestný čin. A dále samozřejmě potom tam je další bod té legalizace, té ilegální migrace, a to je přesun těch prostředků a postupů z kriminálních nebo nelegálních organizací na organizace legální, to znamená na neziskové organizace, na členské státy jako takové, na náboženské organizace, na soukromé subjekty a tak dále a tak dále. Tak, pokud jsme se bavili v souvislosti s Dublinem 4 o přerozdělovacím mechanismu nebo o povinných kvótách, tak samozřejmě i ty globální pakty, a to hlavně globální pakt o uprchlících, ten přerozdělovací mechanismus obsahuje také. Je tam tedy pod pojmem hlavně uveden jako solidární sdílení zodpovědnosti a zátěže.
a prováděcí postupy tedy potom spadají pod UNHCR, IOM, to je ta mezinárodní organizace pro migraci, a neziskové organizace. Ten přerozdělovací mechanismus, ten by měl v podstatě fungovat velice podobně, jako jak ho popisuje Dublin 4, akorát s tím rozdílem, že ten dohled nebo tu pravomoc toho řízení měla agentura pro migraci a azyl, která se zodpovídala přímo Evropské komisi, kdežto tady u těch globálních paktů by to měla být právě taky agentura azylová, která by se měla zodpovídat přímo, nebo by měla být zodpovědná přímo UNHCR. Jinak ten postup je velice podobný. Akorát tady ještě v tom případě těch globálních paktů, tak tam odpadají ty sankce na rozdíl od té Dublin 4. Tak, potom tady máme další bod a ten se týká také hlavně tedy globálního paktu o uprchlících, a tím bodem je přesídlování nebo také zmiňované znovu usídlování, kdy členské státy mají tedy v rámci přesídlování vyhovět ročním potřebám přesídlením určeným UNHCR, a kdy Evropský parlament v tom dokumentu, který jsem vám zmiňoval na začátku, tak vyžaduje přesídlovací programy pro členské státy Evropské unie jako povinné. Samozřejmě ty přesídlovací programy už tedy jsou v běhu, pokud se bavíme o České republice. Česká republika má takzvaný národní program AMIF, přes který do České republiky je zhruba ročně přesídleno 40 osob, a to právě vybraných UNHCR nebo určených UNHCR. To přesídlování samozřejmě, jak jsem zmiňoval, tak Evropský parlament tlačí, nebo Evropská unie tlačí na to, aby ty přesídlovací programy byly rozšířeny a aby byly tedy povinné. Takovou novinkou v těch globálních paktech je takzvané skupinové uznání statusu osob. Tady byl v roce 2015 problém s tím, že když sem přišly tedy ty velké masy lidí, tak nebylo možné i hned určit, jestli se jedná o uprchlíky nebo jestli se jedná o migranty, a vznikaly rozpory právě mezi členskými státy Evropské unie v plnění dublinských dohod. Teď mám na mysli platných dohod Dublin 3, a proto i OSN nebo tvůrci těch globálních paktů nezapomněli na tento bod a vyřešili vlastně tuto otázku tím, že UNHCR by, nebo pardon, odborná skupina kapacit v oblasti azylu spadající pod UNHCR by tedy měla být nápomocna určovat na hranicích, jestli celá ta skupina osob, která přichází do daného státu, jsou buď to uprchlíci, a nebo teda migranti, a v podstatě bez jednotlivého určení nebo určení jednotlivců, jednotlivého posuzování, by mělo docházet tedy k takovémuto skupinovému uznání toho statusu osob. Velkým tématem je samozřejmě slučování rodin, protože to je jeden z prostředků, jakým způsobem v podstatě znovu usidlovat nebo dostávat nové lidi
nebo osoby pocházející ze zemí třetího světa do Evropy. Tím prvním prostředkem jsou právě ty přesídlovací programy a tím druhým prostředkem je slučování rodin. Samozřejmě, že slučování rodin se dnes vztahuje na, řekněme, na uprchlíky nebo na úspěšné žadatele o azyl a to právě díky třeba i New Yorkské deklaraci, protože na tom se ty členské státy dohodly. Tady je velice důležitá věc. Globální pakty obsahují i první přílohu právě té New Yorkské deklarace, a to takzvaný komplexní rámec pro reakci uprchlíků. To znamená postupy, jakým způsobem ty členské státy mají postupovat vůči uprchlíkům. A samozřejmě tato první příloha New Yorkské deklarace, takovéto rozšíření mechanismu přijímání uprchlíků už obsahuje. A tím, že se stala součástí toho globálního paktu o uprchlících, tak samozřejmě nabírá ta New Yorkská deklarace na větším významu a už se v podstatě nejedná jen o takzvanou bezvýznamnou nezávaznou deklaraci, ale o pevnou součást regulérní mezinárodní smlouvy. A samozřejmě po přijetí globálních paktů nastane členským státům nově povinnost slučovat rodiny, nejen uprchlíků, ale i migrantů. A to hlavně u dětí bez doprovodu a ve všech fázích migrace, protože o tomto hovoří právě globální pakt o migraci a ten tam hovoří o tom slučování rodin, hlavně tedy v otázce migrantů, kteří sem jsou přijímáni buď to za účelem výzkumu a nebo za pracovním nebo za účelem samozřejmě práce. Návratová politika už od New Yorkské deklarace až po globální pakt o migraci je postavená jen a pouze na dvou pilířích, a to na takzvané zásadě nenavracení a na dobrovolnosti. Ta dobrovolnost tady vyplývá i pro státy původu těch migrantů, což znamená, že pokud ty státy nebudou chtít přijmout své obyvatele nebo občany zpět na svá území, tak ten hostitelský stát je tam nebude moct vrátit. Ono se to v podstatě děje dlouhodobě, protože třeba Němci, když se snaží vyhošťovat neúspěšné žadatele o azyl, tak ta letadla jsou vrácena zpátky do Německa a není jim povoleno v té zemi původu těch migrantů ani přistát. Ty globální pakty nebo ty globální dohody to vlastně potvrzují, že je to tak v pořádku. Tady si ty globální pakty, podobně jako v dalších bodech, trošku protiřečí, protože na jedné straně hovoří o tom, že ta politická, nebo že ty postupy jsou, nebo že se k ním zavazují i ty státy původu a že by tedy měly ty státy původu těch migrantů přijímat ty své, řekněme, občany zpět, ale ta návratová politika jako taková v podstatě hovoří o úplném opaku. Nebude možné takzvané skupinové vyhošťování, to znamená, že pokud se objeví velká skupina osob na území hostitelského státu a ten stát uzná, že tyto osoby nemají právo na azyl a nebo nemají ani právo na pobyt v té dané zemi, nebude je možné všechny vyhostit naraz. Tam se bude muset nově posuzovat každá žádost nebo každý ten člověk se bude muset posuzovat individuálně. A posledním bodem k té návratové politice
je fakt, že s návratem do země původu budou muset migranti a uprchlíci souhlasit, protože jinak znovu nebude možné je vyhostit. Oni nejenom, že s tím budou muset souhlasit, ale oni mají ještě právo nově na to vyčerpat všechny dostupné prostředky k tomu, aby se mohli bránit tomu vyhoštění. To znamená, že my jim budeme, nebo státy, kam ty hostitelské státy jim budou muset poskytnout maximální podporu, poskytnout jim právní pomoc a samozřejmě podpořit nové neziskové organizace, které se touto pomocí těm migrantům budou zabývat a budou těm migrantům v podstatě pomáhat. Takže to je k té návratové politice. A s tou samozřejmě souvisí další bod, což je legalizace ilegálních přechodů hranic, protože ta snaha zlegalizovat ilegální překračování hranic a v podstatě z ilegální migrace udělat migraci legální, tak už je obsažena v New Yorkské deklaraci. A v té New Yorkské deklaraci je i napsáno, že signatářské státy by měly do budoucna tedy zvážit revizi politik, které kriminalizují přeshraniční pohyby. To znamená, že už od New Yorkské deklarace nebo New Yorkská deklarace vyzývá v několika bodech ty členské nebo signatářské státy k tomu, aby měnila svoji vlastní migrační a azylovou politiku a přizpůsobila jí právě nebo je právě na ty globální pakty. Zásadním bodem právě těch globálních paktů je takzvaná faktická imunita neziskových organizací. Protože globální pakty obsahují závazek, podle kterého budou neziskové organizace migrantům a uprchlíkům v plnění migrace jako lidského práva aktivně pomáhat. A to zcela beztrestně v případě, kdy poruší jiná národní nebo mezinárodní práva. Ty státy, signatářské státy, se totiž v globálních paktech zavázaly, že nebudou kriminalizovat takzvanou humanitární pomoc neziskových organizací na moři a na souši. Toto se netýká jenom neziskových organizací, ale i soukromého sektoru, tedy kohokoliv. Takže každý, kdo bude chtít v podstatě, pokud si to řekneme zase na příkladu, každý, kdo bude chtít převést, řekněme, nějakou skupinu osob ze zemí třetího světa do Evropy, tak za to bude v podstatě nepotrestatelný, pokud uvede, že to provedl tedy v rámci humanitární pomoci. Samozřejmě zde nebo tímto bodem dochází též právě k té legalizaci ilegální migrace a to je to, o čem jsem mluvil taktéž na začátku, o tom přesunu těch prostředků a postupů z těch nelegálních nebo ilegálních převaděčských organizacích na ty takzvaně legální. Bezpečnost a ochrana hranic je založená v podstatě v globálních paktech pouze na registraci a dokumentaci příchozích uprchlíků a vytvoření databází. Ochrana hranic je dále řešena tím, že by se měly vytvářet dohody o technické spolupráci, které ale fakticky nemají za úkol nějakou ochranu a bezpečnost hranic, ale primárně ochranu a bezpečnost migrantů a jejich a tedy v návaznosti na to i v oblasti pátrání po těch migrantech. Takže bezpečnost a ochrana hranic v podstatě v těch globálních paktech není v tom faktickém smyslu slova vůbec zanesená a jedná se tam opět jen a pouze o
řekněme, převzetí té zodpovědnosti za životy a blahobyt těch migrantů a těch uprchlíků nebo těch osob pocházejících ze zemí třetího světa. Co se týče té registrace a dokumentace, tak to je sice hezké, ono se to děje už dnes, že se sbírají biometrické údaje, nicméně ani tento postup neřeší tu zásadní otázku, a to historii těch občanů nebo těch migrantů, protože samozřejmě tady je jeden velký problém, a to ten, že země třetího světa nebo spousta zemí třetího světa buď to si nevede žádné detailní informace o svých občanech nebo obyvatelích, a nebo pokud si je vede, tak nejsou žádné právní ani nějaké mezinárodní záruky, že je povinná je vydávat dalším zemím. Takže tento zásadní bod ty globální pakty též vůbec neřeší. A dostáváme se k financování. Samozřejmě financování je řešeno v těch globálních paktech velice, řekněme, nestandardním způsobem, protože za prvé tedy státy, které přijmou globální pakt o uprchlících, a jak jsem říkal, my už jsme ho přijali, tak se zavazují k uvolňování finančních zdrojů pro státy, které uprchlíky přijímají. To znamená, že my jako Česká republika budeme samozřejmě vyplácet peníze státům, a to nejenom evropským, ale i mimoevropským, které přijímají tedy na svá území uprchlíky. A znovu zdůrazňuji, mezi uprchlíky se vlastně počítají i takzvaní humanitární a ekonomičtí migranti, nebo humanitární uprchlíci, pardon, a ekonomičtí migranti. V případě dobrovolných návratů budou signatářské státy poskytovat zemím původu uprchlíků technickou, materiální a finanční pomoc, a tato pomoc ta by měla být nad, nebo tato pomoc je nad rámec již poskytované pomoci finanční. To znamená, že v podstatě, když Česká republika má nějaké své programy, v rámci kterých tedy posílá peníze na pomoc těmto státům, tak ta bude udržena, tato pomoc, a nad její rámec se ještě vlastně navýší ty technické a finanční a materiální pomoci. Dále se mají migrantům zpřístupnit a zlevnit služby týkající se mezinárodních převodů peněz. To není o ničem jiném, než o tom, že v podstatě státy by měly tedy zavést na svých území, teď myslím hostitelské státy, takové postupy, aby migranti nemuseli platit poplatky za posílání peněz do svých zemí původu, protože podle těch globálních paktů opět ty země na tom vydělávají, posiluje to jejich ekonomiku, teď mám na mysli ty země původu, a globální pakty také hovoří o tom, že je velice pozitivní, když ti migranti a uprchlíci budou v podstatě posílat takto finance do svých zemí původu. Migrantům tedy by měl být potom poskytován dokonce i počáteční kapitál, pokud se rozhodnou podnikat, a tento kapitál by měl poskytovat přímo stát, měly by jim být dále poskytovány výhodné půjčky. Měly by být tedy zřízeny fondy, ze kterých budou moci migranti na své podnikání čerpat finanční prostředky, a samozřejmě tyto fondy budou opět plněny hlavně a převážně penězi ze státních rozpočtů.
Hostitelské země mají tedy po přijetí globálních paktů finančně, technicky a jinak podporovat země původu, o tom jsme hovořili, čímž mají vyřešit příčiny vysídlování a zjednodušit návraty uprchlíků zpět do svých zemí. A k tomu ještě jenom doplním, že samozřejmě ta zodpovědnost té hostitelské země zůstává za ty migranty a uprchlíky i poté, co se vrátí zpět domů, protože samozřejmě členské státy se v globálních paktech zavazují k tomu, že budou poskytovat finanční, technickou a materiální pomoc i komunitám, do kterých se ti migranti a uprchlíci vracejí. Samozřejmě, že se jedná o velice výhodný biznis, protože by měl být řízen, a ono to souvisí právě s tím bodem, jak jsem tam hovořil o tom sbírání těch biometrických údajů, tak by měl být zřízen takzvaný jednotný IT systém, přes který si budou korporace vyžadovat levnou pracovní sílu do Evropy. UNHCR vyčlení v zemích původu tyto lidi, tyto osoby, a v podstatě v rámci přesídlení potom se dostanou do Evropy. Nicméně tam je ještě druhá cesta, a to ta, že do tohoto systému budou mít přístup i v podstatě ty země třetího světa, které, a to není žádným tajemstvím, řeší svoji ekonomickou situaci i tak, že posílají své obyvatele do Evropy nebo do vyspělých zemí a v podstatě se jich tak zbavují. A tyto země si taktéž budou moci zadávat požadavky na to, kolik lidí a jaké skupiny lidí a tak dále by měly být tedy přesídleny, nebo v podstatě můžeme říct i legálně vyhoštěni. Toto od těchto principů samozřejmě odstoupily Spojené státy americké a Austrálie. Ještě se vrátím na chvilku zpátky k tomu přesídlování, tak tady jenom připomenu, že z programu pro přesídlování nebo vůbec těch přesídlovacích procesů odstoupilo v Evropě Dánsko a Rakousko. Rakousko odstoupilo krátce předtím, než odstoupilo od globálního paktu o migraci. Tudíž de facto v podstatě Rakousko jako jediný stát, i když přijalo globální pakt o uprchlících, tak tím, že se zbavilo těch přesidlovacích programů, že je pozastavilo, tak v podstatě pozastavilo i celý globální pakt o uprchlících, protože ten je primárně postavený právě na těch postupech, hlavně na tom přesídlování nebo znovu usídlování a na tom slučování rodin. Dalším takovým významným bodem globálního paktu o migraci je cenzura. Ono samozřejmě, ta cenzura se tam skrývá pod pojmem boj proti xenofobii, rasismu a intolerance nebo nenávisti. Nicméně, když se na to podíváme podrobně, tak signatářské státy se zavazují k šíření a shromažďování objektivních a jasných zpráv založených na důkazech. A teď na jakých důkazech? Na důkazech o výhodách a výzvách migrace a potírání šíření informací, které vytváří negativní vnímání migrantů. Toto je samozřejmě bezprecedentní bod, protože my samozřejmě, pokud sledujeme tu situaci a ten vývoj v západní Evropě, kam tedy uprchlíci a migranti od roku 2015 proudí, a srovnáme si například policejní statistiky z Německa, tak zjistíme, že tam právě přímo v souvislosti s migranty a uprchlíky stoupla mnohonásobně krát těžká kriminální činnost. Takže o tomto se podle nebo
na základě globálních paktů nebude moci hovořit. Pozitivní informace o migraci a jejich výhodách budou muset signatářské státy po přijetí globálních paktů dokonce zanést i do učebních osnov. Ono to zase souvisí s protlačováním multikulturalismu, protože samozřejmě je potřeba ovlivňovat i tu nejmladší generaci. Státy se zavazují podporovat veřejný diskurs založený na důkazech o výhodách a výzvách migrace a podporovat sdělovací prostředky a média, která v tomto duchu podávají zprávy. Tady už jsme u té státní propagandy, která je v podstatě známá, řekněme, z totalitních režimů, kdy je tam určen jenom jednotný pohled na určitou danou věc a všechno ostatní je popíráno a v podstatě šíření jiných zpráv než těch, které určí ten systém, nebo v tomto případě tedy řekněme mezinárodní smlouva, tak musí být potrestán. A potrestán má být tak, to je ten poslední bod, že médiím, která tedy budou migraci kritizovat, tak jim budou zastaveny finanční a materiální prostředky. V praxi to může samozřejmě znamenat, že televizím bude odebírána licence na vysílání, rádím to samé a řekněme menším médiím, tak bude znemožněn přístup na internet a tak dále a tak dále. Tak samozřejmě, že globální pakt o migraci obsahuje 87 formulací zavazujeme se nebo závazek a jedním z nich je i poskytování základních služeb migrantům, to znamená každému, kdo přijde do Evropy. O tom hovoří v globálním paktu o migraci bod 4 a bod 14 a tedy zase ty státy, které přijmou globální pakt o migraci, tak se zavazují k automatickému poskytování základních služeb migrantů. Základní služby migrantům jsou strava, oblečení, ubytování a samozřejmě toto se nedá poskytovat jenom materiálně, takže je jasné, že do toho spadají i sociální dávky. K jejich dosažení mají být tedy pro migranty zřízeny lidskoprávní instituce, na které se v případě neposkytnutí základních služeb budou migranti moci obrátit. Vidíte, že je tam formulace lidskoprávní instituce, znamená to tedy, že ty státy budou muset, ty státy, které přijmou globální pakt o migraci, tak budou muset zřídit nebo nové prostě neziskovky, možná, že to bude fungovat i na bázi institucí, které budou spadat přímo pod stát, ale ono je to v podstatě jedno, které budou pomáhat migrantům právě k vymáhání těch sociálních nebo k domožení se těch sociálních dávek. A státy se zavazují k začlenění zdravotních potřeb migrantů do vnitrostátních a místních politik. Poskytované služby mají být citlivé na kulturu migrantů. Tady už vidíme ten vliv toho multikulturalismu, protože pokud se podíváme do kultur, které jsou, řekněme, islámské, tak tam víme, že cizí muž se nemůže dotknout ženy, takže my toto budeme muset dokonce zanést i do těch, řekněme, do těch místních politik, jak je zde zmiňováno. A ty zdravotní potřeby migrantů obsahují ještě další věc, a to, že státy se zavazují samozřejmě k navýšení finanční a personální podpory, tedy zdravotnictví a zdravotnických zařízení. Takže to je takovej zásadní bod, co se týče toho poskytování těch základních služeb.
A my se dostáváme tedy k vymahatelnosti plnění globálních paktů. Samozřejmě zde se hovoří dlouhodobě o tom, jestli jsou globální pakty závazné, nebo jsou globální pakty nezávazné. Samozřejmě, že globální pakty závazné jsou. My si jako důkaz na to vezmeme tady zprávu Evropského parlamentu. Je to zpráva obsahující doporučení komisi o takzvaných humanitárních vízech, ale než se k tomu dostanu, tak jenom tady uvedu, že to, že globální pakty jsou ratifikovatelné mezinárodní smlouvy, potvrdil i člen stáleho rozhodčího soudu v Hágu, pan docent Vladimír Balaš. A i když by se přijaly globální pakty jako právně nezávazné, tak stále platí to, že budou politicky vynutitelné. Protože samozřejmě, pokud by, teď to uvedlo se na příkladu, Česká republika přijala globální pakt o migraci, řekněme, a neplnila ty jeho body, tak ty ostatní okolní členské státy budou vyvíjet samozřejmě veřejný, mediální a politický nátlak na to, aby Česká republika se těmi pakty řídila. A jak jsem tedy říkal, tak my si tu závaznost a nezávaznost ještě podrobněji rozebereme právě na základě té zprávy Evropského parlamentu, Evropské komisi o humanitárních vízech. Vážení diváci, natáčení, zpracovávání a vydávání pořadů Jiného média.cz je nesmírně časově a finančně náročné. Četnost a kvalita naší práce se přímo odvíjí od způsobu a výše vašeho proaktivního zájmu. Vězte, že bez vás to dlouhodobě nepůjde. Proto pokud naši činnost shledáváte za alespoň do určité míry společensky prospěšnou, zvažte, prosíme, svoji podporu. Pomoci nám můžete ve formě vlastního aktivismu, například založením a provozováním dalšího kanálu, anebo alespoň finančně, byť drobně, pravidelnou vámi zvolenou měsíční částkou. Za jakoukoliv pomoc děkujeme. Končili jsme teda bodem vymahatelnost plnění globálních paktů, protože samozřejmě strana, která podporuje přijetí globálních paktů, tak argumentuje tím, že jsou to nezávazné politické deklarace, což vyvracejí samozřejmě právníci, a vůbec definice paktu jako takového sama o sobě říká, že pakt je regulérní, tedy ratifikovatelná mezinárodní smlouva. Bavíme-li se o těch postupech, které dělají, řekněme, z nezávazných deklarací nebo dokumentů mezinárodních dokumenty závazné, tak v případě těch globálních paktů to může být ratifikace přes Evropskou unii, kde tedy už byly pokusy o ratifikaci například Istanbulské úmluvy, a to tak, aby Evropská unie ratifikovala tedy tyto smlouvy za všechny členské státy Evropské unie. Další, ta takzvaná salámová metoda, spočívá v tom, že se budou upravovat postupně jednotlivé zákony a v podstatě se budou upravovat tak, aby nakonec pasovaly na ty mezinárodní smlouvy a deklarace. A dalším takovým postupem nebo takovou salámovou metodou
jsou takzvaná, je protlačování těch jednotlivých bodů z těchto mezinárodních smluv a deklarací takzvanými nařízeními přes Evropský parlament a Evropskou komisi potom. Takže my si teďkon ukážeme na jednom zářném příkladu, na velice čerstvém příkladu, jakým způsobem se v podstatě z takovýchto nezávazných deklarací stávají naprosto závazná nařízení. Řeč je o zprávě obsahující doporučení Komisi o humanitárních vízech. Je to zpráva Evropského parlamentu a tato zpráva a z této zprávy by měla potom, nebo na základě této zprávy by měla potom tedy Evropská komise vytvořit nařízení, které bude závazné pro všechny členské státy Evropské unie. Vysloveně se v příloze k návrhu usnesení doporučení týkající se tedy obsahu požadovaného návrhu píše. Evropský parlament se domnívá, že legislativní akt, který má být přijat, by měl být samostatným právním aktem přijatým ve formě nařízení s názvem Nařízení Evropského parlamentu a rady, kterým se zavádí Evropská humanitární víza. Toto nařízení by samozřejmě mělo být právě podloženo globálními pakty a pozor i Istanbulskou úmluvou. A opět se dočteme v tomto návrhu usnesení Evropského parlamentu, obsahující tedy doporučení Komisi o humanitárních vízech, s ohledem na globální pakt OSN o bezpečné, řízené a legální migraci a globální pakt OSN o uprchlících, které navazovaly na New Yorkskou deklaraci pro uprchlíky a migranty, která byla Valným shromážděním Organizace spojených národů jednomyslně přijata dne 19. září 2016. Takže vidíte, že v podstatě veškeré přijaté nezávazné dokumenty tvoří podklady pro závazná nařízení. Dále samozřejmě, co se týče Istanbulské úmluvy, tak zde v bodě 16 Evropský parlament vyjadřuje politování nad tím, že některé členské státy neratifikovaly Istanbulskou úmluvu a znovu vyzývá všechny členské státy, aby ji bezodkladně ratifikovaly a plně ji prováděly. Humanitární víza mimo jiné by měla být tedy nejenom poskytována lidem, kteří opouštějí své domovy z důvodu řekněme hladu, chudoby a tak dále, ale i z důvodu takzvaného genderového pronásledování. A v podstatě, když si to tady zase trošičku rozebereme blíže, tak v bodě 2 Evropský parlament lituje toho, že je značná míra nerovnosti mezi ženami a muži, kteří jsou nuceni opustit své země původu, aby získali mezinárodní ochranu. Zdůrazňuje, že častá hospodářská závislost a další druhy nesamostatnosti vystavují ženy a dívky ve třetích zemích situacím, kdy je pro ně mnohem obtížnější získat azyl než pro muže. Pokud se to rozebereme trošičku důkladněji, tak v podstatě tady se hovoří o tom, že humanitární víza by měla být tedy poskytována na základě nerovnosti mezi muži a ženami. Jak všichni jistě víte, nebo nemusíme to zdůrazňovat, tak samozřejmě nerovnost mezi muži a ženy je právě hlavně v muslimských, nebo řekněme v islámských zemích.
Dále v bodě 8 Evropský parlament zdůrazňuje, že různé podoby násilí na základě pohlaví, mimo jiné znásilnění a sexuální násilí, mrzačení ženských pohlavních orgánů, nucené sňatky, domácí násilí, zločiny ze cti, státem tolerovaná diskriminace na základě pohlaví představují pronásledování a měly by být považovány za legitimní důvod žádosti o azyl. K tomuhle tomu lze tedy jenom dodat to, že v podstatě na základě, řekněme, rozdílných kulturních a samozřejmě i náboženských rozdílů by měly v podstatě dostávat lidé nebo osoby ze třetích zemí právo na humanitární víza nebo přímo, jak se tady píše, právo na azyl. Pokud si to vezmeme globálně, tak muslimů je tuším nějakých, teď abych neřekl nesmysl, 1 miliarda 300 milionů tuším, 1 miliarda 300 milionů a v podstatě tam, kde mezi nimi je tedy ta nerovnost, tak všichni ti by měli dostat právo na azyl. Co je nejzásadnější ale, tak je bod 12, kdy Evropský parlament kritizuje označování třetích zemí za bezpečné země původu. Bezpečné třetí země a první země azylu a zdůrazňuje, že dokonce i v zemích, které jsou považovány za bezpečné, mohou ženy trpět pronásledováním na základě pohlaví a stejně tak osoby LGBTI mohou rovněž čelit zneužívání a proto mohou legitimně žádat o ochranu. V podstatě tento bod nám říká, že všichni, kteří jsou v zemích třetího světa, tak mají mít právo na azyl. Protože zde je velice důležité slovo, mohou ženy trpět, mohou rovněž čelit, ale není zde napsáno trpí, čelí. To znamená, tady se pracuje s předpoklady a na základě předpokladu, na základě pouhých předpokladů se v podstatě by se měly poskytovat víza anebo by se měl poskytovat azyl v podstatě řekneme-li jednoduše úplně každému. Co se týče genderového pronásledování, tak samozřejmě tato zpráva uvádí, že genderovému násilí mohou být vystaveni i muži. Takže v podstatě na základě této zprávy kdokoliv ze zemí třetího světa prohlásí, že je pronásledován nebo vystaven násilí na základě toho, že je muž anebo toho, že je žena, tak bude mít automaticky nebo by měl automaticky mít nárok na azyl. Samozřejmě stejně tak, jako v Istanbulské úmluvě, tak i v tomto návrhu nebo v této zprávě je samozřejmě, nebo tvoří ten zásadní podklad násilí na ženách, ale pokud si člověk tu zprávu přečte detailně a podívá se na ty body, tak zjistí, že v podstatě pod tou pokrývkou toho násilí je zaprvé tedy opět, tam máme tu genderovou ideologii zanesenou a za druhé v podstatě se zatím skrývá nárok na azyl nebo nárok na humanitární víza úplně pro každého. 14. listopadu Evropský parlament o této zprávě, a znovu zopakuji, ze které měla Evropská komise tedy posléze vytvořit nařízení závazné pro všechny státy, tak 14. listopadu o tom Evropský parlament hlasoval a naštěstí tato zpráva nebyla odhlasována, protože se v ní v Evropském parlamentu nenašel dostatečný počet hlasů. Takže
zde vidíte, že samozřejmě v momentě, kdy se přijme jakákoliv závazná nebo nezávazná deklarace, mezinárodní smlouva nebo rezoluce, tak už tvoří základ pro právě závazné, nařízení, například jako v tomto případě Evropské komise. A proto je velice nutné si dávat opravdu pozor na to, co se kde schvaluje a podepisuje. A od začátku, tak jako to udělalo Maďarsko a Spojené státy americké v případě New Yorkské deklarace, k takovýmto dokumentům nepřistupovat.